Ach tak, jo, no, možno s ní jedno. Lízátka? V českém znění. Vojtěch Hájek, Kateřina Velebová, Oldřich Vlach, Ladislav Cigánek, Svatopluk Šuler, Zuzana Hikišová, Petr Neskusil, Kristýna Valová, Roman Hajlich, Oto Rošecký, Kateřina Sajlová, Milan Slepička. Překlad Ivan Hanuš, zvuk Jan Neskusil. Produkce Martin Kot a Markéta Kubanková. Režie a dialogy Marek Tomašič. České znění ve studiu Barandov v roce 2011 vyrobila CET21 společnost s ručením omezeným. Jsem ráda. On z 10 metrů mě trefí bránu, já se za něj stydím. Obdiv nepřichází. Dokonce nesují ty okamžitě to uchovitelo, okamžitě. Dopoledne to vypadalo, že to spolkli s Naviákem a pak na mě málem zavala zásahovku. Výhrad se odkládá. Co čumíš, tak odpryskňuj. Auto bolí. Martino, oteč. Ordinace v Růžové zahradě 2. Premiérový díl v úterý večer na Nově. Dokážete svým přáním ovlivnit hod kostkou? Zúčastněte se obřího experimentu. Kajakář Vavřinec Hradilek dostal spousty nabídek k sňatku. Jak mu sport zdeformoval tělo? Scrapbooking. Alba, přáníčka i tabla vlastní výroby, která se stala skvělým biznesem. Víkend s podtitulem Kámen, nůžky, papír. V úterý večer na Nově. V podstatě nevím, do čeho jedou. Těším se. Krucení vřeštícího caparta. A to se vám bude bora. Versus krv.